Čo sa deje, vítejte u dalšieho videa a dneska tu máme takové kratší video, nebo budu sa teda snažiť, aby bylo kratší. A to je teda video o dotazníku, se soutěží o nejaké ty robuxy za tých 20 000 odběratelů. A tady ten dotazník sa vám sliboval už od Vánoc minulého roku. Takže už je to pár měsíců naspátek, co jsem vám ho sliboval a až teďka jsem ho dodělal, jo. Aspoň vidíte, jak rychle ten čas letí, no. A omlouvám se teda samozřejmě za to, že ten dotazník trval tak dlouho udělat, ale ještě jsem se tam rozmýšlel nad některými otázkama a jsem rád, že vám ho už konečně můžu takhle ukázat a že díky němu snad budeme moct moji tvorbu zase o něco zlepšit, jelikož bude to teda dotazník, který se bude týkat mé tvorby. Skrze tento dotazník mi můžete dát nějakou zpětnou vazbu, za kterou samozřejmě budu strašně moc rád. A tak se vám omlouvám za to, že tady tohle video vychází po tak šíleně dlouhé pauze. Ale jak asi mnozí víte, tak tento týden jsem šel asi po 5-6 měsících, možná i po další době, opět jako normálně do školy. Takže jo, bylo to celkem složitý. Jako potom, co jsem se vrátil ze školy, tak jsem fakt neměl energii úplně na nic, takže tady tomu stovit to natáčím až teďka o víkendu. Ale to bych tady teďka asi úplně neřešil. Na to se když tak potom ještě zaměříme koncem videa. Jelikož koncem videa se budeme bavit ještě i o náboru na editora, který plánuji. Takže na to se potom tak když tak ještě zaměříme. Ale tady už na obrazovce můžete vidět ten samotný dotazník, jak vidíte, tak tady máme dotazník, se soutěží o 1000 robuxů, bude se teda soutěžit o 1000 robuxů. A chtěl bych teda ještě zmínit, že tady tohle určitě ještě nebude finální výhra, nebo tady z toho dotazníku samozřejmě bude, ale plánuji těch soutěží ještě víc, určitě tady tohle není poslední soutěž, kterou dělám, určitě, až jakmile budu mít víc času, tak určitě plánuji nějaký zase live eventy na streamu, kde si zase o nějaké robuxy zasoutěžíme v nějakých Roblox hrách, takže na to se taky určitě můžete těšit, ale bohužel na to teďka teda úplně ten čas není. Takže k tomu se teda dostaneme snad během pár týdnů. A ten dotazník se teda týká toho, jaký je váš názor na mou tvorbu a co bych měl zlepšit. A soutěž teda trvá od 30.5.2021 až do 13.6.2021, takže 13.6. bude teda úplně poslední den, kdy tento dotazník můžete vyplnit, je to teda neděle, myslím. A chtěl bych vás teda všechny strašně moc poprosit, pokud byste tento dotazník mohli vyplňovat podle pravdy, protože chtěl bych teda tady z toho dotazníku vzít nějaký data a podle toho tu mou tvorbu přizpůsobit, takže za to bych vám samozřejmě byl strašně moc vděčný. Tady potom teda máme ještě nějaký to info, že se vyplněním tohoto dotazníku můžete účastnit soutěže o 1000 robuxů s tím, že bude 10 vítězů a každý teda vyhraje 100 robuxů. A myslím si, že všechny otázky tady jsou jako celkem jasné. Jenom bych se tady teda na pár zaměřil, protože původně jsem chtěl projít s vámi úplně všechny otázky, ale vždycky, když jsem si to zkoušel natočit, tak to video mělo asi 15 minut, což fakt nechci, takže myslím si, že asi dokážete prostě redukovat, na co se vás ptám, a proto odpovědět, ale pár otázek bych tady vypíchnul a od těch bych vám teda něco málo řekl. Tak, zaměřil bych se teda hnedka na ty první dvě, protože jsou to takové, řekněme, dosti osobní otázky, takže proto na oboje tady ty dvě otázky nemusíte odpovídat. Tady, pokud nechcete dávat, jestli jste kluk nebo holka, tak tady můžete dát, nechci uvádět. Je to zase nějaká informace pro mě, abych věděl, jaký mám publikum. Je pravda, že v YouTube analytikách můžu tady tyhle data najít, procento mužů a žen, které mě sleduje, ale to není úplně vypovídající, protože mnoho mých sledujících mě sleduje třeba přes účty rodičů, sourozenců, takže to není plně vypovídající, ale teda samozřejmě chápu ty, kteří na tuto otázku nebudou chtít odpovědět, takže pokud na tuto otázku odpovídat nechcete, tak tady dáte prostě nechci uvádět. Tady je potom otázka na věk, tak to je tak taková dosti osobní otázka, takže pokud nechcete odpovídat, tak to prostě necháte prázdný, ale zase by mě to zajímalo, protože zase vím, že ty data, co budou v YouTube analytikách, nejsou úplně přesné, takže
proto bych za to byl samozřejmě rád, pokud byste tady to vyplnili, ale pokud nechcete, tak to samozřejmě plně respektuju. Tak, potom tady máme nějaké otázky, co se mé tvorby týče, nějaké Roblox hry, co byste chtěli vidět a tak dále, něco ohledně mých streamů, ohledně toho, co bych měl natáčet, ohledně pravidelnosti vydávání videí, ohledně délky videí, potom ještě něco ohledně mých ostatních sociálních sítí a Discord serveru. Potom tady máme ještě takové jakoby zhodnocení mé kvality streamů, videí a náhledovek, takže jednička je teda nejhorší a desítka je nejlepší, takže tady prostě ohodnotíte to, jak si myslíte, že jsou moje videa kvalitní anebo nekvalitní, a tady potom teda máte ještě když tak kolonku, kde můžete přímo napsat, co se vám líbí a co se vám naopak nelíbí, ale pokud tam nic psát nechcete, tak to můžete nechat prázdné. Potom tady mám ještě nějaké další otázky, co se členství týče. A teďka tady máme teda jedny z posledních otázek, a to jsou ty na nábor na editora. A jak si asi mnoho z vás všimnulo, tak poslední dobou nevycházejí moc videa. A jednoduše řečeno, je to způsobené tím, že mám za prvé málo času a za druhé tím, že poslední dobou jsem přestal mít chuť cokoliv tvořit. Nevím, čím je to způsobený, ale tady tohle to už je taková celkem, řekněme, dlouhodobá záležitost, že prostě poslední dobou fakt nemám náladu vůbec na nic. Proto bych teda na tady tohle období chtěl sehnat editora, jelikož natočit třeba 20-minutový video zase není takový problém, ale když to video mám potom sestříhat, tak to je už trošičku horší. Samozřejmě bych nějaký videa stříhal pořád sám, třeba tutoriály a tak dále, ale chtěl bych, aby se na můj kanál zase vrátila nějaká pravidelnost, a to bych teda chtěl vyřešit tím editorem, ty nějaký let's playe, třeba z Beastformu nebo z nějakých vlaků, simulátorů a čeho si všeho ještě, tak to by teda stříhal ten editor, ale tutoriály a nějaký, řekněme, větší videa bych si stříhal teda sám. Takže tady je teda otázka na to, jaký na to máte názor, jestli byste teda třeba něco takového ocenili, kdyby vycházelo víc videí, nebo jestli by vám to prostě vadilo, že bych si ty videa nestříhal sám, takže na váš názor jsem samozřejmě zvědav. A tak je tady otázka na to, jestli byste měli zájem o to se stát mým editorem, ale pamatujte na to, že potřebujete nějaké základní vybavení na to, abyste mohli stříhat videa ve Full HD 60 fps a taky celkem rychlý internet, abyste mi ty videa stříhané potom samozřejmě mohli poslat a já je potom mohl nahrát. A jak by ten nábor teda když tak probíhal, tak chtěl bych teda teďka někdy o tom taky točit video, asi nějak během příštího týdne předpokládám, kdybych teda řekl všechny podmínky a tak dále. Ale jednoduše by to asi bylo tak, že bych vám dal nějaký nesestříhaný materiál plus ještě nějaký odkazy na nějaké písničky, efekty a tak dále, co byste mohli použít. Vy byste si to stáhli, sestříhali byste to, nahrali byste to na YouTube s nějakým hashtagem Jurassic05 editor nebo něco podobného prostě. A já bych si ty videa potom prošel a vybral nějakých, který by se mi nejvíc líbilo, takže klidně mi můžete i do komentářů napsat, co si o tom myslíte, anebo mi tam můžete napsat právě vy, co byste o tom měli zájem se stát mým editorem. No a teda, když teďka přejdeme do další části, jo, no mi to teďka nejde, protože jsem tady nějaký ty věci nevyplnil, tak teďka se nacházím v editoru toho dotazníku, abych tady právě se sám mohl podívat na tu druhou sekci toho dotazníku, a to potom teda, když vyplníte tu první sekci a kliknete tam na další, tak vás to hodí sem do té druhé sekce, která se teda už jedná té samotné soutěže, která teda není povinná. Pokud mi chcete dát jenom zpětnou vazbu a nechcete se soutěži účastnit, tak tady tohle to prostě budete naprosto ignorovat a jenom ten dotazník odešlete. Ale pokud se té soutěže účastnit chcete, tak všechno tady doporučuji si poctivě přečíst. Hlavně teda podmínky, kdy na to, abyste se té soutěže mohli účastnit, tak teda musíte být připojení v mé Roblox skupině, jinak vám ty Robuxy teda samozřejmě nemůžu poslat. A doporučuji se tam mít připojit okamžitě, hnedka, teďka, po tom, co dosledujete v Titans to video, jelikož v Robloxu je teďka jakýsi omezení, že
můžu posílat Robuxy lidem až potom, co jsou v mé skupině delší dobu než 14 dní. A jelikož ta soutěž trvá 14 dní, tak doporučuju se tam teda teďka všem připojit, co tam ještě připojení nejsou. Protože kdybyste náhodou vyhráli, tak abych vám ty Robuxy mohl rovnou poslat a nemuseli jsme potom další 14 dní čekat. Další podmínka teda potom je, že musíte mít přihlášený odběr, což předpokládám, že většina z vás má. Potom tady by teda mám ještě pár pravidel soutěže, kdy nejdůležitější asi je to, že každý se může soutěži účastnit pouze jednou a ověřuju to teda tak, že tu soutěž můžete vyplnit pouze jednou na jeden Google účet. A taky pokud uvidím, že se někdo účastnil dvakrát, a to tak, že použil dva Google účty, ale použil dvakrát jedno stejné jméno, tak vás okamžitě z té soutěže vyřadím, protože je to porušení podmínek. Takže jo, nepodvádějte, můžete se účastnit pouze jednou na jeden Roblox účet. A potom tady ještě třetí poslední kolonka je heslo z videa. A to slouží k tomu, aby někdo ten dotazník nevyplnil úplně na random. Takže do této otázky musíte zadat heslo z tohoto videa a to heslo teda zní léto. Takže na to, abyste se této soutěže mohli účastnit, tak musíte tady zaškrtnout léto, protože pokud tady nezaškrtnete nic, anebo zaškrtnete něco jiného než léto, tak budete automaticky diskvalifikováni. Takže proto se pořádně ujistěte, že jste tady zaškrtli léto. Potom taky si ještě jednou všechno projděte, jestli všechno máte vyplněný správně, jestli všechno souhlasí. Jelikož potom, co ten dotazník už odešlete, tak už nelze upravovat. Takže proto doporučuji si všechno pořádně projít. A poslední teda věc je, že souhlasíte se zpracováním uvedených údajů a že se chcete teda účastnit té soutěže. A pokud tady to z toho nezaškrtnete, tak taky budete automaticky diskvalifikováni. Takže pokud se té soutěže chcete účastnit, tak tady to z toho taky musíte zaškrtnout. A potom ještě jedna věc, a to ta, že vám do popisku videa dám dva odkazy. Jeden teda povede na tuto mou webovou stránku, kde tento dotazník se soutěží také naleznete. A potom vám tam teda dám samotný dotazník, kde máte jenom čistě ten dotazník, kdyby se třeba s mojí stránkou něco stalo nebo nějak nefungovala. Na té mé stránce je hlavní výhoda ta, že tady máte hezky zbývající čas do konce soutěže, takže tady se ještě tak můžete podívat, kolik času ještě máte, než ta soutěž skončí. A tady teda potom máte teda ten samotný dotazník, který tady teda taky můžete v pohodě vyplnit. Tak jo, to by teda bylo tady z toho videa vše. Pozval jsem se teda, aby bylo co nejkratší, ale jak se dívám, tak natáčím už přes 20 minut, tak snad se mi to při stříhu povede nějak zkrátit. No, ale já teda samozřejmě děkuju všem za to, že jste se na tady toho video dívali. Děkuju všem za to, že se mnou máte trpělivost i přesto, že teďka nejsem moc aktivní. No a teda, pokud se vám dnešní video líbilo, tak samozřejmě budu rád, když tu zanecháte like, potřebujete také odběr, pokud ještě neodebíráte. Klidně mi můžete napsat něco do komentářů pro YouTube algoritmus, ať se tady toho video dostane co nejvíce lidem. No a ode mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já se s váma loučím, no a snad se s vámi uvidím zase u nějakého dalšího videa. Třeba už u nějakého klasického videa z Robloxu. Takže zatím. Čau.